Pokračuju v GTAčku, dal jsem to od minula dohromady. Akorát teda jsou tady nějaký záhady, protože abych to vůbec mohl spustit, tak musím vymazat knihovnu ddraf.dll. Pokud tam je, tak se to prostě nespustí. Ale zase se spustí manažer a to je to, kde si nastavuju různý nastavení předtím, než spustím hru. Ale když právě smažu nebo přemenuju tuhletu knihovnu DirectDraw, tak mi zase nejde ten manažer. Takže bude hra nebo manažer. Takže nevím, no, co to má znamenat. Každopádně je to trošku změna. A když spustím hru, tak za prvý se odevře takhle přes celou obrazovku, což předtím nebylo. A když dám tady hrát, tak je to lepší. Jednak je lepší to, za prvý minule, ještě když jsem to zkoušel teďka, tak já jsem potom ještě jednou couvnul tady do klubu a znova jsem si to uložil, takže jsem se okradl o dalších 50 tisíc zbytečně, hned po tom, co jsem se tady narodil. Ale ty ukazatele nahoře a tam, ty gengy a tak, tak předtím byly jako vokus doprostřed obrazu a teďka jsou úplně na konci, takže je to hezčí. A podle mě už se tolik nezoomuje ten obraz daleko, to byla podle mě chyba. On je okrádá, ty parchante. To je zloděj, tenhle ten červený. On je normálně krát prachy. Takže už se to tolik neodzoomuje. Aspoň se mi zdálo, zkoušel jsem ukrát poldy a jet s nima, neodzoomovalo se to tolik. Takže podle mě je to blíž k tomu originálu a zároveň přes celou obrazovku, takže asi lepší. Já nevím, proč mám mazat tu knihovnu teda, proč mi nejde ten manažer, když to neudělám. Nebo když to udělám. A taky se mi jednou stalo, že v tom manažeru jsem si mohl vybrat rozlišení, ve kterým to chci hrát, což předtím nikdy nešlo, tam bylo vždycky prázdno. Sice Full HD tam nebylo, takže to bylo tak jako na nic. Ale pak, jak jsem zkoušel to mazat a nemazat, tak už jsem to tam nikdy nedostal, to rozlišení už tam zase nikdy nejde dát. Tak ne, nevím, co to má znamenat. No, ale hlavně, že to jde. Snad to bude v pohodě, já sem nechci. Já musím tady zkazit si reputaci s vidlákama. Potom si to uložím po třetí, takže všechny prachy zbytečně vyházený, 150 tisíc. Místo 50 jenom. Čekaj, když už jsem tady, tak já si to tady vyberu. To by nebylo dobrý tady s tím začínat válku. Teď na to úplně vůbec nejsem zvyklý, jak je to úplně u kraje. Já jsem to předtím měl tak jako v prostředku, což vypadalo blbě. Ale bylo to poblíž toho oka, takže jsem to měl krásně na očích a teďka musím koukat úplně mimo. Sakra, to jsem úplně zmatený teďka z toho. Tak, když se něco vylepší, tak aby to bylo opravdu lepší. A ono je to ve skutečnosti horší. I když to vypadá líp a dává to lepší smysl a všechno je v pořádku teďka, tak tam to bylo o to lepší. A já jdu zase tady zvyklý, jak jsem milionkrát jezdil pro tenhle ten telefon vzadu červený, tak jsem jedu znovu. Tady jsem měl zahnout, já už ani nevím. Někde jsem je tady vraždil. Ne, neměl. Teďka třeba už budou opravený ty šipky, jak tak divně jako ukazovali do toho cíle. Jsem zvědavý, až se tam dostanu. Počkat, tady jsem je vraždil. Vlastně tady jsem si připravil lidský auto. Že odjedu. Tak. Tak jak jsou na tom, ještě mě mají rádi furt. Zatím jenom zdrhaj. Až je naštvu, už se mi naštvou. Tak si to přestanou nechat líbit a začnou brát i samopaly za chvíli. Ještě, že to tak trošku samo zaměřuje. Jo, je molotov, já. Tak to už by stačilo rychle pryč. Tak, s těma jsem se rozkmotřil. Teďka bych si to potřeboval uložit.
protože budu failovat a nerad bych... Nerad bych to zase si tady s nima rozkmotřoval znova. Yeah. Tak, všechny jsem sejmul. Ježíš, hořím, no, tak si zajel jsem nějaký sportovce, no, je normální. Hele, dejte mi nějaký jiný auto. Oni nejsou se mnou kamarádi. Morton, to chci si to uložit. Tady je domov. Onem. Polda, ty parchanty. Proč mi ji natáh? No po mně šel. Po mně nikdo nešel. Já jdu kolem Poldy, on mi natáhne a jde si pryč. Co to je? Má štěstí, že jsem teďka vyklíněný, že jsem se na něm nechtěl pomstit. Tak, jdu na zajbacáky. Počkat, neblmněte. Tady to auto na střeše, to mě trošku provokuje furt. Doufám, že to nebyli zajbacáci. To jsem bohnul trošku moc, ale jo, vyšlo mi to. Tak, vezmu to zkrátkou. Ježíš, oni otravujou i tady, to není pravda. Proč si to s těma nevyřídíte, zajbacáci? Nevyřídí. Prostě ne. Já jdu pro červený telefon. Nevím, co to bylo. No oni mě tady nechají zabíjet. Vůbec mi nepomůžou. No, zapte je. Tak, hodný. Konečně. No, tak se mi to líbí. Hodný. Vyřídili Poldy. Konečně to napadlo. Ježiš, tam jsem to zajel do nějaký zahrádky. Tak, konečně. Mezi tím, co to tady budu vyřizovat, tak ztratím i toho posledního Poldu, doufám. Jo, já už vím, to bylo s tím plamenometem, takže to ne teda. Tady jsou sice vemu, ale používat ho nebudu. Tady ta armáda zbytečných mamlasů. Oni tam přijdou s plamenometama. Zametou je všechny a já tady se s nima budu zbytečně otravovat takovou dobu. Nechám je tady a jdu si po svým. Polda zmizel, jak jsem předpokládal. A to vemu tady nějakou zkratkou pryč. Hele, kde to Ačko? No tak. Objíždět to umím dobře. A tady asi opustím město. Wow, bonus. Ráda. Já jedu nějak blbě. To je ten supermarket, že jo, tam mám vymlátit. Nepomohlo by mi tady něco. Ale na střeše je GTAčko. Bych tam musel skočit a ještě se tam nějak udržet. A nebo... No, co kdybych tam skočil takhle ručně? Snad tudy nedá jít, ježiši. Já jsem teď chtěl zkusit tady... Potřebuji jiný auto, pro 4. Měl se litovat, že jo. Tohle jsem ještě nikdy neměl. Tak. Přenosový vůz, můžu začít vysílat televizi. Wormly, tady bych si to mohl uložit, ale jsem teďka v práci, takže nemůžu, i kdybych chtěl.
Co je? Ono nehraje rádio? Vždycky hrálo v každém autě? Oni mi to rozbili. No, mám sice správně ikonky na stranách, ale nemám rádio. No, to je dobrý teda. No, jako slyšel jsem ho už dostkrát, jo, takže úplně nepotřebuju, ale... Tohle není dobrý. Já vystoupím. Do ulic gangu, to není úplně nejlepší, ještě mi tady stíní ta limuzína. Vlastně, to víš, že jo. To není dobrý. Vůbec to není dobrý tohle, co se tady děje. Pomoc, policie. Nechcete mi pomoct? Někdo mě pronásleduje. Asi to budu muset vyřešit sám. Nebudu si to sbírat, radši jedu pryč. Teď je sejmu, parchanty. Buďte sem, kde jste. Ani nestíhnete ani zapálit ten plamenomet, jak jedu rychle. Ty nadupanej brouk, já jsem to asi otočil blbě. Ne, jsem zpátky. Jeď, teď on, je ty. To je idiot. Ježíš, to je velký menu, teď vůbec nevím, kde co je. Takže teď jsou na mě naštvaný, jasně. Pokračuju vesele. Aha, já mám všeho úplno. No, všeho úplně ne, ale tak já nevím teda čím, co tam mám dělat, když oni jdou na mě s těma plamenom. Co jsem provedl? Tak ho popravil. Co jsem provedl? Komu? Když jsem šel do svého auta. Co to je za poldy tohleto? Vypnou mi rádio. A ještě po mně pošlou poldy za to, že nic nedělám. No, sakra. Takže mi nejde rádio. No. Nevadí. Aspoň si užiju zvukový efekty. To jak mi tady ty idioti budou zase houkat do hlavy. To je úplně nějak jinak. Tohle ty poldové nemůžou vytočit nikdy. Abych si mohl vzít jiný telefon, ale ne, já chci. No to bych mohl vlastně si vzít jiný. Ještě bych to zkusil. Vemu si žlutý, já ti chvíli taky něco udělám. Valdez. Zase mi jdou pomáhat, aniž bych chtěl. Popolde. Oni mi odpráskli auto. Nemají rádi ty poldy. Já mám zničit nějaký jejich zlato... Zlatá fúze, generátory na zlatou fúzi, cože. Co mám za zbraně? Tohle si vemu. Tak. Nezní jako nějaká lehká mise. Strašný jako ta červená. To sakra, tohle vypadá jako nějaký jako vylepšený trabant, ale jede to jako blázen. Ale tam to, jak se zoomovalo dál, to bylo lepší, to jsem viděl víc do dálky. Tohle je moc takový jako správný. Mě nemají rádi, jak to, že do mě nestřílejí. Už do mě střílejí. Tam dolů někam, já nevidím. Šipka mi tady někam ukazuje. No tady se dá projet. Nedá, ne.
To nedá. Tak ta šipka mi ukazuje někam, kam se nedá projet. Tak co to je, tohleto. Kde je ten Polda? Teď jsem akorát tady schytal kulku. A jde po mně Polda? Já jsem si to asi uložil s tím, že po mně jde, nebo já nevím. Jinak nechápu jeho uvažování. Co to? Něco tam bouchlo? Hlásej, že se něco děje ve Wormley. Tam tudy právě jedu. Co se tam děje, to, že jedu. Tady vohnu. To nemohu čekat, to nemohu takový manévr zvládnout, ten Polda. Tak. Klidně, přijeď si sem, pojď. Poldo, čekáme na tebe. No. Věříte ho. Věříte ho, sakra, říkám. On je to nezajímá. Asi musím víc do centra. Tady je, tady snad vyřídí. Tak. Budu se o ně starat, o Poldy, já se tady skočím. Nevím, kde to bylo. Co tady? Tady to zrovna nebylo. Tady? Ježíš, co blbnou, jsou normální. Už se nějak zbláznili úplně. Jo, tady je to. Kde to já už brát nebudu, protože se tady budu ještě vracet cokrát. Vývojový centrum vypadá nemožný se tam dostat. No to je dobrý teda, jsou rady. Tak, tím jsem se jich zbavil. To je dobrý, už minule jsem se někam nemohl dostat, protože jsem tam musel skočit za plot. Skvělý. Ej, prd, vydrží tohleto. Tam ty prvioly nechám, stejně jsou na ní. Zkusím to postřeše. A ono to nikam nevede. Tak tudy ne. Kam jede? Musím se tam dostat někudy, nejsou ještě normální cesty. Jsi mohl skočit do vody, když se tady takhle motáš. Fialový člověk. Šipka mi ukazuje jinam. Já nestíhám tady koukat na cestu, na lidi, na policajty, na šipku. Tady. Tam se nedá jet. Jasný. Já to narvu do hořícího auta, který tam jediný je na celý mapě. Snad není pravda, jdou po mně, no. To mám uložený s policajtem, tak to jsem nevěděl, že jde. Tohle bude ještě sranda teda. Musím mám dostat někam, kam nevím, kam, kudy se tam mám dostat. Že bych si vzal zelený telefon. Tam tudy můžu. Minule jsem tam jel. Tudy a horem. Kdo se nejede, za chvíli mi to začne hořet. Tudy. Tak, a
farem. Zelený maj. Musím vzít zelený. Dej mi to Zetko, když jsem z vás v gengu, rovnou tě přejedu, aby si to nechtěl vzít zpátky. Tak. Ještě něco, co jede. To nemůžu dát sami, jak si to musím vzít. Tak. Science friction. Potřebuji odbombonout klonovací testovací centrum. A takže to bude vypadat jako útok vidláků. Montana pickup je naložený se smrtelnýma výbušninama. Ukradni ho. Jdu na to. A teď, když jsem si je znepřátelil, že jo? Teď mám něco krást. Zní to jako molotovy. Když můžete být aspoň někde, jako nemusíte být všude. Tak jsem si zahrál na Supermana, no. Ne, tohle to ne. Já nebudu chodit tam, já jsem si to tam znepřátelil. A teď mě tam pošlou ty idioti. Jenže asi, kdybych si to tam neznepřátelil, tak by mi to nedali. Co ty za mise, sakra? Nechci tohle. Já jsem tady byl v klidu, takže dobře, z toho jenom. Neudělám ani zelenou misi. Tohle mi přišlo těžší teda, do takového nepřátelského gengu chodit a něco tam dělat. Já opravdu... Opravdu nevím. Musím se zaměřit na jednu věc. Sice hezky řekne, ale... Že na ten žlutej, asi. Zelená je moc zlá. Zapte ho, ne. Ježišmarja, jsem tady u červených telefonů, oni tady ty poldy nechají řádit klidně. Dělejte něco. Jsem jenom zabrzdil a začalo mi to hořet. Nic se nestalo. Operace z... Vidláci a... Vědátoři se přesouvají, nový kontraband ve městě. Chce to všechno. Přines mi 4 naložený auta. Vyřídíte nebo co? Konečně. Je tam někde pick-up plný nějakých léků, asi drog. Zase je to u těch vidláků, pane bože, to musíte mě posílat furt tam. Já nevím, jak se tam bez tanku jako mám dostat. Ještě když po mě jdou 3 polové, já si přelakuju taxík ze žlutá na žluto a bude klid. Akorát ještě nevím kde. Já už vím. Tady u vidláku. Tak, už mě nepoznáte, co? Jo, ale teďka sranda skončila. Co teď? Oni mě nemají rádi úplně. Mě takhle nějak vokliknou trošku. Jestli mi to k něčemu bude platný, ale to úplně nevím teda. Musím občíhnout, kde to auto je.
nejde dole, tady je to furt zavřený, jo. Těma vratama s notama. Ne, ale to ještě úplně někde dole. Aha, bych tam jezdil zbytečně. Tady. Aha, to je venku. By měl být v klidu. Ale oni nejsou v klidu moc. Jaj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 
Tamhle je tank. Tamhle je tank. Ale tam je zavřeno, že jo, tam nemůžu. Můžu? Ne. Tady je normálně tank zadarmo. Schovanej. 120 sekund, 20 lidí mám zabít, jo. To je s tankem docela problém. Tady naberu nějaký prachy, no. Mám na sobě krát 7. Teď ne, sakra. Co to je za tank? Ježíši Maria, člověk potká tank, chce se projet jenom tak, jako na vyhlídku. Mě ho tam úplně zabijou. Jak to, že žije tenhle den? Neumřít a dát mi tady plamenomet. No. To snad není pravda tohleto. Jak já nevím. Co do toho nějak nedostanu? Kdyby tam nebyl ten blbej tank, tak jsem si ho nevzal a normálně jsem to dal. Naschvál mi to tam dávají. Zajedu pár svých, aby to měli jako... Asi zase nemysleli, že uctívám. No, už taky známe. Lapte je. Tak na mě počkal, podnej. Počkal žlutý, já jdu na žlutý. Jsem vozím policajta na kapotě. Sakra, jsem trošku přejel. Zapte je. Jsou schopní gangstři, tak dobře. Dobře, že tady zabíjej a mě to nepřičítají. Tak jdu. 4 naložený vehikly mu mám dovíst. Jsem nedovést ani jeden. Tady odsaď vyjíždím jak profík. Už to jako profík nevypadá, už moc. Nesmím se bát přijít, že ty lidičky, jinak jsem moc ohleduplnej a oni si potom dovolujou. Jo, tak teďka už jsem tady, teďka žádný tank mě nezajímá. Co se někde zaseknu. Nevím, jak ho můžu zapálit. Počkat. To by mě možná trošku i zajímalo. No, dobrý, jsou zabitý. Rychle to čapnu a rychle pryč. Na ten most se mi moc nechce, to je hubený, proč sem jezdím, proč nejdu po hlavní někde. Tak ho hopnu dolů. Se dovíst někam k ním, že jo. Asi k někomu cizímu to nebudou chtít, no. To je asi logický. Vezmu to horem. Tak. Jsem tady, kam to chcete? Nevím teda...
máte 4 traky, to je trošku přehnaný, ne? A myslím, že jeden by stačil. Meteor, auto, jezdí přes město, obsahuje klonovací sérum a tvou a dvě bio prostitutky, jo, nebo co? Zastavit a ukrást. Dobře. Já myslel, že budu krást 4 auta, jako se stejnýma věcma, jo, každý s něčím jiným. Tahle ta zkrátka se mi líbí. Tahle už ne. Je teda na stropě, jo, to už víme. Xanadu ulice, zajímavý názvy. Pořád můžu jít drobně, tak jedu přes parkoviště. Takhle to je nějak daleko. U mě zase půjdou vědci. A dost zběsile teda. A musím sem, jo, to se mi nějak nejde. Tam to ani nejde. Dobře se mi to nezdá. Tyjo, těch tady je, ale... Přece nemůžu přežít normálně. Všichni samopaly. Bych si to měl u nich nějak vyžehlit. Bych musel zastavit, ukrást, postupuji podle instrukcí a domů s tím. Žijete trošku, ne? Bože. Tak asi to vemu zase tudy. Stát nějaký životy, ale je to nutný. Ne, já nechci do toho nabourat a umřít. Mám ve zvyku. Trošku spašená ta kamera teďka. No. Takže další. Červená limuzína z Disgracelandu. Tam jsem už jednou byl. Tudle nechce. Si musí vymýšlet taky něco, co tady není za rohem. Tak zase pojedeme s naší známou zkratkou. Že bych si to... Ne, GTAčko si brát nebudu, protože až si ho vemu, tak failnu. Disgraceland, nebo jak se to jmenuje, to není dobrý jméno. Vypadněte všichni. Prostě musí skákat pod ty kola. Takhle ale mě za chvíli budou sledovat poldové, když tady budu furt něco zajíždět. Divím, že už dávají takovou dobu pokoj. Tak si skočím. Tady už ne. To je kopec. Já bych měl asi přesednout. Já přesednu. Už je to dost zničený, nerad, kdyby to zase chytlo. Ty to jsou vidláci. Musím zase k ním. To je Disgraceland, jo, tohleto. Ježíš, to je to, jak se tam musí skočit přes ten plot. To je problém. To ještě neodevřeli. No, neodevřeli, no. Tak já už ale vím, jak na to. Jenže mě tady nemají rádi. Je trošku problém. Hodí na mě asi molotov. No, jsem se tam netrefil.
Kdyby tady se nemotali aspoň ty auta. Já se tam zaseknu na podělaným blbým prkně. Když je tam takhle nájezd, tak jak se můžu zaseknout nahoře, když jedu šikmo? Když to by chtěl normálně sjet, ne? To se mi snad zdá. To je hrozně dlouhá mise. A já tam musím jezdit, vyhejbat se autu. Oni po mně střílejí a hážou molotovy. A ještě se na to mám trefit rovně. A furt mi něco pípá do těch sluchátek. To musí být v té hře? And remember, respect is everything. Tak já nevím, jestli bych neměl dělat nějaký jiný mise, protože tohleto to mě posílají. Když mě mají všichni, mě nesnáší. Co když budu přijíždět ty vědátory? Nebudou mě mít rádi vidláci aspoň? Pak by to šlo? Já jdu přejet vidláky, teda vědátory. Nebo já je zastřelím vlastně. Já nemám zase brnění. Jste to vy? Jste to vy? Au. Když je někdo žlutý, tak je to vědátor. Nemusím se ptát a čekat, jestli vytáhne plamenomet. Cestou potřebuju sebrat brnění někde, což asi neseberu. Sakra, co to bylo? Já jsem nějaký tank najednou a furt jedu. Zbláznilo to auto. No, teď jsem chytnul po mně. Tak takhle to taky nepůjde. No ale to se líbilo za... Jo? Líbilo se to vidlákům. Tak to jo, takhle to musím udělat, ale musím na to použít auto, ale to zase nebude tak účinný. Hrachnit auto. Ale to je taková plečka? Vole. To je normální, že se takhle procpušuje. To není normální, ne? Co to je? To se mi nějak nezdá. No, vidláci jsou šťastní, koukám. No, vidláci už jsou normální. Tak rychle pryč. Teď bych si to potřeboval uložit. A můžu dělat mise u vidláku. Tak, kde je domov můj? Morton, domov můj je tady někde. Řekl bych spíš, že nahoře. A nebože. Sakra, kde jsem? Jsem úplně ztratil ponětí po tom, jaký jsem ulici. Kvůli těm blbým policajtům zase. Morton, furt, jo. To je velká ulice teda. Je ta na stropě. To je hezký, no. Jsem se chtěl dostat určitě. Uf, ještě se to rozjelo. Redemption. Tady nechci být. Potřebuju dolů. Morton. Wormley, tak. Jsem tady dobře. Jo, tady jsem u nemocnice.
Xenoton, to už jsem blbě. Jsem nějak úplně blbě. Vůbec ani nechci být. Dolu. Špatně. Úplně mimo jsem. Redemption, to se mi líbí. Jdu blbě, protože potřebuji do Wormly, to je doprava. Morton. Wormly, tak. Asi ještě dolů trošku. Je strašně velký. To bude prostě hořet tohleto. Až do toho konečně nabourám a vybouchneme. Pak budu spokojený teprve. V celém obrovském městě je ten strašně obří, všude je Morton. Co to znamená? Kde jsem? To v životě nemůžu najít. Já myslel, že je to nějaká jedna ulice. Já to už tady jezdím týden. No, by mi to napsalo, kde jsem, to ne. Jsem prostě furt asi v Mortonu. Belmont. Už nikdy nenajdu ten domov. Já už jsem zničil druhý auto během toho, co hledám domov. Takže teď veselé umřu a můžu to dělat znovu. Musím nějak si... Teď jsem tady. Konečně. Podle těch kolejí to mám hledat. Tak. Takže teďka. Můžu jít konečně k Zajbacu. Vzít si tam jakýkoliv kšeft. Kromě asi červenýho. Můžou mě klidně poslat k vidlákům. Takže klidně zelenej teďka si můžu vzít. Ať aspoň udělám jednu misi. No ale zelenej to byly ty čtyři ty, ne? No to byl žlutej. Už nevím vůbec, myslím, že žlutej to byl. Takže já si můžu. Zelenej si vemu. Červená, zelená je tady za rohem. Za vodou. No. Tak, konečně se trošku vyzbrojím i. Fire truck. To je zase jiná mise. Jsem si měl vzít tu horní. Saros se plamenomet. Ješkovy zraky. A oni ho chtějí. Ale to jsou vědátoři, tam nechci k vědátorům. Ne, polož ten telefon, já chci ten druhý. To auto má nový zamykací mechanismus, který nemůže být otevřený běžnýma metodama. Řidič může se dostat ven. Policajti ho můžou vytáhnout. Nebo nemůžou. Ukradni auto policejní. Teď, když jsem vyřešil vidláky, tak chtěj poldy. Policejní auto. No takhle už to chápu, jenom policajti ho můžou vytáhnout ven. Takže proto potřebuji policejní auto. Asi. Nikde nebude žádný polda teďka. Nikdy. Nejsou tohle vidláci. Ale oni mě tak jako ještě jsou na mě hodný, to bych chtěl zachovat, tohleto. Potřebuji někoho neutrálního zabít. Samej vidlák.
Ty není nikdo, tady je někdo normální, tady jsou. Hele. Ohon. Co ten poslední? No. Poldové, vás jsem potřeboval. Tak. Oho. Vypni tu houkačku, prosím tě, děláš kravál. Tak. Takže teď to švihnu někam, doufám, že to nerošvihám teda. Tady to mám ukrást. Sice hezký, ale co ty poldové, opravdický. Ale mám, co jsem potřeboval, no, akorát, že mi to trošku doutná. A tři poldové jdou po mně. Asi nedojedu. Něco mi to říká. Jestli pojedou takhle pomalu za mnou, tak to bude dobrý. Možná. Spíš ne teda. Nějakou přebarovárnu bych potřeboval. Jo, zátvar asi někde. Nebohrejte do mě. Prče. Nevidíš, že je to nebezpečný. Tam nedojedu ani kdybych. Viděl jsem tu kulku, jak letěla na mě. No ty... Plamenomet to pro... Prototyp toho plamenometu byl unikátní. A ty si ho hloupě zničil. Dáš si přestávku. To si nedám teda. Tady když po mně chtějí ukrást auto policejní. No, ještě mi to spadne. A potom... Poměrou poldové, no, tak jako, jak to mám potom asi dělat? Přebarvit se nemůžu, teda, že bych našel tam tu... Tam tu místnost, kde byly ty... zaparkovaný policejní auta, nemusel bych ho takhle krást. A nebo počkat, já vím, jak to udělat. Já s tím zajedu tady do základny, oni ho tam zastřelí, tam si ho vemu a začnu s tím kšeft rovnou. Jednoduchý. Stačí vědět, o čem ta mise bude. Jsem si původně chtěl vzít tu první teda teďka, jo? Ale když už jsem teďka takhle chytře vymyslel, protože oni tam budou sledovat až nahoru. Tohle je opravdu nějaký tankistický auto. No, nechci. Policajti. Tak si tady vemu nějaký brněníčko. Mate, tak já si to hned vyzvednu. Tak. Přesně takhle jsem to měl na mysli. Oni to vyřídějí, asi ho vemu. Pak si vemu tenhle ten kšeft. A už ho rovnou začnu, no. Teď nevím, který z těch horních to byl. Zkusím tenhle nahoře odprčit. To je zrovna on. Já jsem sice chtěl zkusit ještě ten druhý, no, tak ne, nebo možná tam ani jiný není, možná všechny telefony vedou ke stejnému. My skočili do vody. Co to znamená? Už jsem taková hrozba pro ty policajti, že radši páchají sebevraždy. Jak to, že jdete po mně, vy idioti? Jste tam skočili vy sami dobrovolně, to mě nepřišijete. Co ho potřebuji zbavit, sakra, když jsem to tak hezky vymyslel, jak to, že jde zase po mně. A je jasně vidět, že jsem nic neprovedl. Kdyby mohl mizet, ne? Počkat. To je parchant! Můj vleze pod kola. Počkám.
asi nedočkám, ale tady jede van, který ho hledám. On vylez. Tak jsem ho sejmul. Pomoc. Já nechci je zabíjet. Já už si jenom odjedu autem v klidu. Tam našel zloděj, toho jste měli chytit, ten červený. Tady budu chodit, no. Tam nechci, tam jsou nepřátelé. Asi všude nepřátelé. Hele, tady bych se mohl zbavit Poldu. To asi udělám nějak chytře. Zrovna nic nejede. Rychle si vemu auto, rychle se přebarvím. Tak. Je vymalováno. Nebude se to brát jako, že to kradu, že ne? Když už je to odevřený. A proto. No a v poklidu jedu do garáže. Úplně jednoduchá mise. Padněte, nechci vás zajíždět, jste moji. Tak, kde pak máš tu garáž? Tady? Tady asi ne. To by bylo líp vidět, ten vjezd. Vlastně. Chápu. Ale mě nenachytáte. Já si odprásknu moje vlastní auto a jde po mně Polda. To jsem neviděl. Co je, sakra? To je to betonový auto, který se tam prostě... Pomoc, kamarádi, pomožte! Ať ten Polda dá pokoj. Já potřebuji jenom zaparkovat. No konečně to zmizlo. Hotovo. Fantastický. Tenhle plamenomet bude fungovat s hasičským vozem. Tak na co čekáš? Dodnes hasičský vůz. Hasičský vůz, kde ho mám vzít? Já nevím, kde parkujou. Zapte je. Tady! Ne, to jsou. To je sanitka, vypadá jak hasičák. No mě prostě tady ty policajti nenechají na pokoji. Dal tři svoje, no teď kvůli ním. No něco červenýho, tak jsem to udělal pořádnej červený flag. Sakra, to bylo těsný. No a teďka musím najít někde nějaký hasičák. A jinak jste normální. Nejde zaparkovaný. Budu hledat roky. Nějaká hasičská stanice. Ne, já už s váma nemám nervy. Tak, máte smůlu. Kde to najdu? To se jen tak nenajde. Mě tam hodili aspoň šipku. Je někde zaparkovaný na nějaký stanici. Morton. Zkusím dolů doleva, tam jsem nejezdil. Tam je
Zrovna jsem našel domov. No, na hlavní silnici to určitě nebude. Přijde, že ty policajti jsou nějaký zcvoklí úplně. Takže po mně střílí, když mám jenom jednu tu hlavu. Tak. Co pěkný. Tady je zase nějaký auto takhle naložený, jen tak. Já už jde zase po mně, tak nemá cenu tady na něco čekat. Co to tamhle je? Jako mini. Mini jsem dostal zadara. Tady nahážu a pak si na ně najedu, to víš, jo. To by chtěli. Už nevědí, jak na mě. No, tady jsou zrovna sanitky, já už se radoval, že jsou tam hasící vozy. Tohle je tank. Já opravdu nevím, kde to mám najít. Kde je problém? Co to? Aha, jsou dvě auta za sebou, já myslím, že to je jedno. Aha, tohle někam vede. A sakra! Oho. Tak takhle se utíká policajtů. Počkat, já už vím, jak bych to mohl udělat. Abych mohl někde zapálit oheň a oni by mohli přijet. To je asi jediná možnost, jak je můžu najít. No a už tě nenávidějí ty vidláci, no. To jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Tady je vidět, že policajti jenom všechno zhoršujou. Čekat. Já se zbavím poldů nejdřív. Pak začnu zakládat požáry. Tady vím, u vidláků, že lakovna. Čekal. Je tohle to normální? Může se tohle stát někomu jinému než mě? Projet lakovnou, ztratit poldy a když výjíždím, ani se ještě nevidím, tak nabourat do poldů a chytit poldy, který vyskočí a zatknou mě. To se musí umět, jako to nikdo jiný neumí. Jenom já. Takže oni chtěli. Vemu si tady ten tank. Abych měl policejní auto a potom musím mít hasící auto. Nevím, proč to objíždím furt tu, když to můžu vzít takhle tady přes to. A je to. Polda po mně jde, to je v plánu. Tak tupej, že ani neví, že s ním počítám. Zmizí, no, samozřejmě, když ho chci. Ale on se vrátí. Co se nevrátí, jak to koukám. To vyslovil nahlas. A vypadá takhle, jo. Tím asi nepojedu už. Co mi nic jiného nezbyde, jak na to koukám. Si nakonec vemu jiný kšeft, protože tohle to se nedá. Já jsem tady hodnej, já jsem se tady zkamarádil s vidlákama a od té doby dělám něco, co vůbec vidláky nepotřebuje. No, tohle chce vidláky. Tak.
Tentokrát ani nebudu skákat, pojedu hezky po silnici jako člověk. To jsou ty 4 auta, nebo co? Tak, v poklidu za vidlákama. Míří to sice trošku dolů, to je mimo vidláctví. Kam to se vede? Bylo mi vel. Jsem nechtěl. A autobus. Ten se udělal na nějakou velkou přepadovku. Ježíš, to je tohle. Ještě zbyl. Dobře, vyměníme auto. Vystupuju. Tady nebudu. Tohle asi nechci, tím bych se někde zasek. Tímhle se taky zaseknul, ale to bylo trošku míň. To byl on. Jestli je to on, tak ho... Počkat, to nebyl on. Byl normální kolem dojící. Se samopalem. Ale byl to on. Tak, a máš to. Mohl si v klidu žít, kdyby si tady neopruzoval furt. Tam je nějaký vchod? Co když tam něco je? Třeba život? Já už se radoval, že to někam vede. A ono ne. Škoda. Nevadí. Plníme misi. Tohle mě moc jako tady vidláci neohrožovali, já bych potřeboval, no třeba ten další bude už uvnitř, už nevím, co je to druhý auto nebo co chtějí. Zase jsem chtěl zatočit nahoru. Jsem na nějakým nepřátelským území, to se mi moc nelíbí, jsem měl jet jinam. Nahoru, tak. No, teď to tady ohnu. Tak, teď už je to pohodička. Tak, vezmu to do garáže, odevzdám a kamže mě to pošle? Meteory. Klonovací sérum. Bioholky. Dobře, životnost mám. Tady jsem firemní auto. Teď bych to mohl vzít tou zkratkou. Tak, takže meteor. Bude trošku komplikace, tam mě trošku nemají rádi, už jsem zase v cizím, no cizího gengu úplně do nepřátelský. Nevím, jak se to stane, že jsem tam furt. A ty by mě aspoň nalezli do cesty. Meteor, ale cizí. Dobrý. Chvíli žiju. Teď jsem to zbohnul moc brzo. To nebylo dobrý. Tady je úzká silnice. Skočím dolů, to bude bezpečnější. Tady je. Tady je zrovna klid. Ukradnout. Zdrhnout. No, tak to bylo v klidu tohleto. Zatím. Se rozhodil, ale pohoda. Nic v protisměru nejde, takže dobrý, počká, abych to mohl vzít tudy. Tak a další bude určitě zase k vidláku. Tam bych jel radši, tam je bezpečno. Měte. Vidíte, že mám důležitou misi, jak jste na tom, máte mě rádi, máte.
abyste mohli odstraňovat aspoň. Tak, Disgraceland, jo. Limuzínu mám ukrást. To je u vidláku přece. Tam jak se musí skočit, jak jsem tam nemohl skočit. Přesně teď se mi to povede díky tomu, že jsem s nima za dobře. Jestli tam omylem někoho nezajedu a nezačnou mě vraždit. Točím po silnici, teďka už se bojím. Jsem daleko v misi. V polovině. Čemu tudy? Tady není zábradlí, to je bezpečnější. Než skákat někam. Tak. Disgraceland, to je tady, tady už je to. Už tam je takový provoz. Je zajímavý, že tady nejsou vůbec motorky. V jedničce přece byly. No se nám dá s nimi. No, tak já jsem tady, na poprvý. Limuzína tu mi jen tak dají? Asi nedají. Jsem tam chtěl jít ručně, ale už tam půjdu autem. Aha, asi nepůjdu. Tak na to koukám. Počkat někudy, jo, tam tak musím vyjet. Dobře, já se tam teda podívám. Bojím. Jestli někdo vylítne a zabije mě. Zaparkovat vlastně. Zajbacu, já tam musím skočit, ale ne. Nebo tudy se dá normálně tam dostat. Tady tím vchodem divně. To mi neříkejte. Že se tam nemusí skákat. No musí, no jasně, tady odsaď musím taky vyskočit pryč. Dobrý, jedeme domů. Pak zbývá už jenom poslední kšeft. Konečně dodělám jednu misi za tenhle ten úsek. Furt ještě není jistý, jestli se to povede. Kdo ví, co se tam vymyslí. Jestli mě pošlou k vědátorům, tak to je konečná. Někde nekradete, tady touláte po silnici. Překážíte jedinému pracujícímu gangstrovi. Tak. Policejní auto. Ale nejdřív potřebuješ trak. Proč? Co si to vymýšlí za voloviny? No, dobře, tak trak, no. Ten by mohl je třeba tady, ne? Tady jsem ho sice nikdy neviděl. Dej mi služební. Jdu najít trak. Ten se taky moc často nevyskytuje teda na silnici. Uvidíme, jestli ho najdu. Jako najdu ho určitě, no. Já vím přesně, kde je. U vidláku. A tam se mi úplně pro něj až nechce, ale asi to bude lepší než tady. Hele, tady je. Stůj! Uhněte, ču. Budu ženu, když on nejede rychle, ne. Už tady nebude. To už mi zmizel. I kdyby tam byl, tak tam nebude. No, tak. Někdo já zácpat, pak jsem jezdí tolik. No, tohle všechno tady zůstane a... Hele, trak! Stůj! Tak. Já tam mám zaháknout přívěs nebo návěs. Nějaký policejní návěs někde. Já jdu tam. Ohon. GTAčko nahoře. Bylo.
Uhněte, tak vás zajedu. Mají mě rádi mají. Tenhle mě rád neměl. Ale to byl žlutej. Byl vědátor. Morton, tady jsem doma. Neměl bych to zmrvit, když je to čtvrtý auto ze čtyř. Velká mise. Kam jsem to zajel, tady jsem v životě nebyl. Ale, že by to šlo tudy? Šlo? Dobrý průles. No on asi nebude chtít chytat auto, on bude chtít tady nějaký, který je na tom návěsu už daný. Snad. No, moc chytat nechci totiž, nějaký cizí. Tady. No jo, je tam naložený, je to dobrý. Doufám, že ho nikdo nechrání. Leopolda. Asi to odvážím. Chce domů? Jo, chce. Tak jedem domů, to už by neměl být problém. Teď jsem chtěl skočit dolů, ale hned jsem si to rozmyslel. Ono by to mělo jít, ale... Já jedu do blbý stanice. Stanice smrti tady, tam nechci. To se radši vrátím. A vemu to oklikou. I žlutý chlápci se mi moc nelíbějí. No, tady to bude snad bezpečnější. No a teď, kdybych takhle zastavil u těch žluťáků a čekal, až se to rozjede, tak bych se dočkal smrti. Ale já jedu furt tak nějak jako... Hele, Poldům nevadilo, že jsem do nich naboural, protože vezu asi policejní auto. Moc teda nevěřím, že je to proto. A to už se mi nelíbí. Proč jedu takhle kravsky doprava, když mám jet úplně jinám? Teď už jsem na známý. Hele, je tamhle hasicí auto. Už vím u toho prvního tanku. Tak teďka už umím udělat i tam tu misi. Já nevím, jestli to mám střihnout tady, když se bude blbě zatáčet. Asi pojedu normálně radši. Že to je takový provoz ještě ke všemu. Bylo by to teda kratší, jak na to koukám. Slek, že něco vylítlo ze strany. Skákat nebudu, pojedu normálně tudy. Můžete dát pokoj s těma... autama. Teď zatáčím. Tady zatáčím. A nemám plyn, tak to nezatáčím, nebo co? Radši to nebudu řešit. Ježíš si zácpa. Jeďte. Ohon. Jsem větší, mám přednost. Ohořím ještě ke všemu. Už mi to začíná cvakat. Jestli to do mě někdo napere, tak... Třeba takhle. Když nevidíš, že by dal přednost. Prosím, ať už je tady ta garáž. Není. A někde 10 km až úplně na konci. Ani nedojedu. Tady žádná garáž není. Jo, to, oni to chtějí tady sundat tím jeřábem. Vemte si to konečně. Mám to zaparkovat ještě to auto. On si chce hrát na četníky a zloděje. Parkuju. Hlavně, že mi to nehoří už. Tak a konečně, hotovo. A chci za to 100 milionů, za takovou šílenou misi. 50 litrů. Uf. A tak to bylo peklo. Tak jako ono to bylo úplně jednoduchý, ale že to je rozdělený takhle na 4 části.
No a já si to potřebuji uložit, protože jsem po 100 letech udělal jednu misi. To nemůžu nechat jen tak, abych ji zase musel opakovat. Si vemu radši tady to skřídlama. Tak a jdu hledat. Hele, vidláci už mě nemají rádi. Jdu hledat safe. Ale budu muset teda potom zase trošku... Ne, teďka bych měl ještě trošku přivraždit ty vědátory, aby mě vidláci měli rádi trošku. No, sakra, to je nebezpečný, ale s těma vědátorama. Ještě než si to uložím. Kde začínáte? Vědátoři, kde jste? Tady? To nejste. Jste zajebačců? Nábojů mám dost. Tady. Ne, to jste furt vy? Tady někde budou. Nebože. Já jsem si to měl jít uložit, radši jsem měl za to dát 100 000. Tady jsou. Tady taky. A nebo je prostě takhle budu zajíždět. Co na to řeknou vidláci? Nic na to neřekli. Zatím. Že oni budou mít plamenomet, samopaly a to mě bude bolet. Když se tady někde zaseknu, to bude moje smrt. Já mám jeden život, můžu vyplýtvat. Jo, a ještě jsem tam četl toho widescreen fixu, že to má nějaký quick load, takže bych si to mohl něčím uložit, ale to by bylo cheatování. Kdykoliv bych to mohl ukládat. Já se bojím do prčic. A dobře, já si to jdu radši uložit, protože tohle je nebezpečné. Ne, počkat, oni jsou tady. Počkat. Nejsem srap. Jste to vy? Vidláci na to ještě nic. Vidláci už jsou v pohodě. Dobrý. To mi stačí. Jedu. Tak, chci domov. Poldové po mně nejdou. Morton. Hele, Morton. No jenže to je půl města, Morton. Zkusím stříhnout dolů. Chtělo by to víc poznatelných míst, abych věděl, kde jsem, abych se nějak orientoval. Počkat, já jsem říkal podle kolejí. Xanadu. Koleje vedou dolů, Largo, to jsem úplně někde jinde. To bylo asi jiný koleje, tohleto. Wormley, nebudou. To bude ono. Jsem tady. Olda jde po mně. Musel jsem ho zajet a musím si to uložit se dvouma, no, nedá se svítit. Uf, ale mám hotovou tu misi. A ještě jsem to vyžehlil u vidláků, takže můžu konečně jít na další. Tohle je hezký auto. No to je s těma křídlema, ale mám takový hezký lak. Takže zajbacáci čekají na další kšefty, který budu plnit. Cestou bych měl zajet do nějaký lakovny, bohužel to vím, kde jsou lakovny u toho, u vidláků, ale u zajbaců moc nevím. Chill, posrandu jen tak. Já jsem ho otočil do protisměru. Vypadá to, že bude pokračovat tím směrem. Tady si s ním trošku poraděj. Počkat, tamhle jsem viděl něco žlutýho, to by vypadalo jako podplácedlo. Bych si mohl zkusit vzít. Tady. Viditelnost.
Proč jdou po mně, když mám být neviditelný? Nechci nějaký telefon. Tenhle základní nechci jediný. Vyřešte ty poldy. Udělejte si tady pořádek. Firetruck. Už vím jak na to, takže v pohodě. Jenom ty poldové tady dělají trošku problém. Je vidět, že si to budu zase vyřídit sám. Co to je? Tady jsem nebyl. Musím podívat. Zvětáčko. To jestli nic moc nebude. Taky větráky jsou tam. A nikdo tady není. Co tam blbli? Jsem je rozsoudil. Kam to sakra vede? No, chtějí po mně to policejní auto. Tady jezdím, já nevím, přes celou mapu. Teď jsem nad Vidlátkovskou osadou. Asi můžu, tady vede cesta přes všechny oblasti asi. Ne, já jsem spát. Tady to ještě někam vedlo, tady to vedlo a někam do prči, jsem si to mohl projet. Tamhle byla nějaká speciální zbraň. No, doveste mi to auto, já potřebuju ty poldy. Jo, vy je zabijete a já si to vemu hezky. Ale nezničte to, tak vylezou. Zapte je! Necháte jít po mně, pane bože. To dobrý. Zabij ho. Co tam skáčou po autě? Já po něm. Beru si to. Díky za spolupráci. A jenže teďka se nepřebarví. Sakra, jsem ani nechtěl. Já jsem sem nechtěl. To byl omyl. Teď si tady zabiju vidláky, který mám zpřátelený do prčic. Potřeboval ukrást normální auto. Tohle nevím, jestli je úplně normální, jestli jde přebarvit. Cestou zpátky můžu přejet toho řidiče. Aby tady neotravoval. Tak. Teď se přebarvím a vyzvednu si to a je to. Počkej, to jsem tak nějak odbočil blbě. Tady. Jeď, hřáď, hřáď, šlapej na plyn. Tak. Dobrý. No a teď už si to jedu jenom vyzvednout a pak vím přesně, kde je hasící auto. A vymalováno. Vypadám jak polda. Tak. Musím to vrátit až do zajbacárny, to je dost daleko. No ale ono to docela se to rozjelo. Ale když zatáčím, tak to absolutně ztrácí rychlost a vůbec se to nerozjíždí.
Když nešám na volant, tak to jede. Takový pohodový autíčko. No. A teďka hasičák. To bolelo. Ale neubralo mi to. Cákla ze mě krev, ale neubralo mi to srdce. Takže fire truck. To víme, kde je už. Radši to jemu zase po silnici, nebo jistota, jak by to dopadlo. Ježišmarja, to beru zase tudy. Tudy jsem to ale nechtěl tentokrát. Teď se aspoň nedá zaseknout o ty telefony, jako v jedničce. Já jsem říkal, že vím, kde to je, takže doufám, že to vím. Bylo to tady někde vpravo. Tady se můžu přebarvit. Tady někde to možná někdy bude. Tady. Lidu, bez poldů. Tak to má být. Tak. Počkat, já tam tudy nebudu to objíždět už. To je hemžení. Hoří, toho byste se mohli bát. Nebudeme dělat rámus. Trošku to tady zaleju. Tak, do garáže hezky. Bude někde dál zase. Do té samé garáže asi. Co je? Ježišmarja, můj technik. Připojí plamenomet během vteřin. Už to připojil. Už ne, asi už zapaluju. Co teď? Oni ještě po mně něco budou chtít. Je připravený, aby to vyzkoušel. Zaměř na mobil RV a upeč 30 vidláků. Vždyť jsem to s nima teďka udobřil. Já jsem to ale trošku naboural, to už budu mít trošku zničený, to je blbý. Já bych potřeboval, aby byli hodně hodný. Pak jsem je měl teprve grillovat. Bych potřeboval sejmout teďka ty... zase ty vědátory. Abych si to u nich vyžehlil a zapálil. Zapálil vidláky, dokud jsou hodný. Krucinál, to je blbý, no. Já musím na tyhle, ty to nejde, oni by mi to rozstřílili. A zase by to fail. Musím na to těžší... cestou. Musím najít zase žluťáky. Trošku je povraždit. Ale nechat tady ten plamenomet v bezpečí někde. Jakmile uvidím někoho žlutýho, hned to musím otočit. A jít tam ručně. To nepovede, už jsou tady. Jsou to oni. Ne, to je jenom někdo ve žlutém tričku, normální člověk. Už se bojím všeho z žlutýho. Je to brzo bude někde. Já nesmím zastavovat. Dobře, no, tak co se stane, jako první zastavím, že jo? Se tady zaseknu v roh. Tady jsou. Teď už jsou tady, teď už je poznám. Je hrozně moc, jeďte pryč, oni mě ještě nevidějí.
už mě vidí. Tak. Tady zastavím. To není dobrý. Já myslel, že tady už nemají teritorium. No, já nemám vestu. To není dobrý, to je frenzák, ten mi nepomůže. Co s vidláci? Vidláci už jsou hodnější na mě, ale... Já potřebuju nutně si vzít vestu a lékárnu. Takže k nějakému telefonu, ale tam teďka nebudu mít šipku. Jediný, kde to vím, tak to je u Zajbacu, a to je hrozně daleko zase, jsem úplně jinde. Ale budu muset. Mě vytáhne tady z toho krámu, proč sedám do takových blbostí, které vůbec nejedou. No, jsem ztratil, tak si to můžu nahrát znovu, že jo, to nemá smysl. Jsem si to stejně uložil po té misi. A pak jsem... By mě stejně sejmul, když už mě jednou zapálil. Takže než půjdu dělat tu misi, tak jdu na ty parchanty. Já nemám ale to vestu. Takže jdu si nejdřív pro vestu a pak jdu na ty parchanty. Totálně se smažím, že mě budou úplně milovat vidláci. Jsem to tam viděl. A nebo vás budu zajíždět, ono to půjde sice pomalejš, ale taky to půjde. To není dobrý, tenhle ten zvuk nemám rád. Takhle nejde, to se musí profesionálně dělat. Bez vesty to nejde, no. Takže přece nebudu jezdit pro vestu, až kdo jí kam. K vidlákům pojedu, to jsou takhle jako při cestě. Rovnou se tam přebarvím. Takže než tam dojedu, dvě hasící auta, všechno, co potřebuju, tady je. Jsem tady. Takový pěkný lak. Tak zároveň si tady chci vzít vestu konečně. Hele! Vy byste se mi hodili, no. Když nikam nepočkáte ani. Tak tohle bych měl. Já bych potřeboval sejmout zase tyhle ty... No ale počkat, to se nebude líbit těm, ne? Zajbacákům, když budu ničit teďka ty vědátory, nebo bude. Musím najít jejich první ulici a pak je to úplně v klidu. Jsem nějaký slepý. Maria, nemůžete udělat směr tam tudy, kudy jedu. Tady vidím dole něco červeného, vidím dobře, bohužel. To není první ulice rozhodně. Tohle bude první ulice. I parchanti. Tě vás tady srovnám. Budou vidláci skákat radostí do stropu.
No, už skoro skáčou. Doprčici a hořím. Jak to? To se už nedá s tím nic udělat, když prostě hořím, tak je po mně. Našel jsem tu ulici, tam stačí takhle projít. Kdybych nekoukal na ukazatel, ale koukal na to. Zamásně, ne? Přejdu a bude klid. Takhle jsem nějak je, a pak dolů a pak doleva. No jsem tady, ale to je rychlost. No je to. Hodička. Ale já nemám vestu, nevadí. Srovnám na tři hromady. Neotravujte. Teďka to tady rovnám. Když tady neumíte pořádek udělat vy, tak ho tady musím dělat já. I s váma. Policejní idioti. Už jsem to měl. Jdu vyčistit ulice, tak mi aspoň dejte pokoj chvíli. Ale Bold, teda ten zloděj, že jo? Vůbec si ho nevšímají, já ho vidím už na 100 honů. Mohu dělat jejich práci. Tady projedu jedním směrem nejdřív. Tak. To vemu ručně. Ono to moc nezabralo, když to vemu kolně. Bude střílet dozad. To vemu zpátky. Pokosím všechno. Dobrý. Vymalováno. Chci nějaký lepší auto, než to, co mi tady hoří. Jo, chci ještě tady to policejní. Tak, to přesně potřebuju. Nemůžu si to ale přebarvit, to už je moc. Sakra, kudy jsem to objel. No, dobrý, tak to jsem zase tady zablokoval, úplně excelentně. A kdybych chtěl, tak se mi v životě nepovede, takže už mám zase po autě. Zloděj, chyťte ho, místo mě. Ne, všichni budou po mně. Počkat, co jsem teďka, já jsem si to chtěl teďka uložit, ale... Nebudu muset zabít. To nedopadne dobře. Jdou po mně čtyři. A teď, když si to uložím... Haleluja, tak to bude moje smrt. Ne? Takže potřebuji normální auto a přebarvit se. Přijedou policajti. Ne, jo, čekal teda kouhle zradu. Takže, k vidlákům přebarvit. To bylo zajímavý. Ježiši svaťáci. No, pryč. Začíná to být trošku nebezpečný. Oni mi blokují cesty. Hehe, zapadli. Třeba se venku. Tak vylézte, vylézte! Nevědějí, co chtějí. Kdyby přestali jezdit auta? Vlakovna, tak se mi to líbí. Tady to zapíchnu, oni se tady utábořejí zrovna v vlakovny, dobře. A je to. Tak to bychom měli. Jako druhou věc potřebuju si vzít jeho auto. Vypadněte. Odejď. Tady nikdo určitě není, ten je tamhle natažený. Jo, je to dobrý. Je to dobrý. Kdybych si to mohl znova uložit. Teď
já nevím, kde je domov. To je horší. Ale to nemusím, jsem se jenom zbavil pohodu, že jo. Jinak všechno v pohodě, se jich zbavím vždycky. Takže jdu pro ten kšeft. Policejní auto do začátku mám hned. Růžový chodník, jo, jsem si nikdy nevšiml. Nevím, co to bylo za telefon, do prčic. To byl červený, co to je tohle? Červený to nebyl, žlutej. Já nevím, který to byl telefon. Co jsem si bral za telefon, do prčic. Jo. On to až teď řekne, že mám si vzít tu policejní káru, ne? Že on nijak nevyleze. Ne, to není ono. On je úplně zbytečný, že mám tohleto auto teďka, sakra. Teda žlutej telefon. Co děláte? Vždyť jsme hodný. Co děláj? Vždyť mě mají rádi. Vy mě mají rádi a hážou na mě flašky. To asi nebyli oni, nebo co? Nějaký cizáci u nich. Dobře, já to zkusím vzít rovnou k zajbacu. Tam bude jak nějaká přebarována, někde jsem ji tam viděl, ale bohužel teď... A když po mně jde svat, tak nevím, jestli tam dojedu teda. I když mám tenhle ten pojízdný osobní tank. To, na mý manévry jsou krátký. A co s tím udělají zajbacáci teda, když tam přijdou svaťáci, to teda jsem zvědavej, co si s nima poradějí. Nechci jako podceňovat, ale nejdřív bych tady rád našel tu přebarovárnu, která byla někde na nějakém kraji, ale kdo ví na kterým. Tady zřejmě ne. To nedopadne dobře. Když oni mi vůbec nepomáhají. Jsem nechtěl. Se potřebuji někam schovat. Šel jsem. Tak. Nahoru. Zachraňte mě, ne? Svaťáci, chcipni! Oni mě přestřelili, zastřelili přes zeď, co to je? Sakra. A zas to tady pípalo. Co to je za divný? Proč? Jako? Tady takhle přejedu, nebude tady obarovárna, někde rovnou u mýho narození. Asi nebude. Takže pojedu klasicky k vidlákům, tak se přebarvím a pak se uvidí. Pak si vemu žlutej telefon, protože oni tam budou mít auta, tak budu mít auto od policajtu. Nebudete mi líst do dveří.
Na to ani nešajte. Tak a nikam nejezdí, ty poldo. Stůj. Co to je za poldy tohle? Mí to nahlásej, aby šli po mně. Odjedou si. Tak, tohle tady necháš a já se tady obarvím. Mí na tách ještě. Tak, ven. Policejní auto, doufám, že nezmizí, já si tady vemu jenom pár věcí. Hned se vrátím. Jo, je tady. Je to doufám ono, abych tady nevzal nějaký jiný. Tak a jedu pro žlutý telefon k zajbacu. Protože na to jsem teďka připravený. Vyrobím ten ohnivý plamenomet... metnej... hasičák. Můžu ugrilovat ty bydláky, protože ty jsou se mnou za dobře teďka. Tak jim to nebude vadit, ještě chvíli budu grilovat. Šmaré, to je zase něco jinýho. Ukradnou svaťáka. Jak to? To jsem si měl vzít asi ten vzadu. To snad není pravda. No nemůžu ukradnout svat. Jste normální, kde bych ho asi jako jak? Ukradni svat. Kdyby nebyli tak splašení, aby to šlo, ale to přece nejde. Jako vůbec nevím, jak na to? Tady zabiju, už jde po mně polda. Kde tady houká? Jdou po mně dva. Přesně podle plánu, zatím. Tak co je? Čekám další. Už někdo houká. To je sanitka. Nebude je tady uživovat. Já to tady radši odprásknu. No dobrý. Tak policajti tady machrujou, když tady jezdím a když tady chodím pěšky, tak tady postaví zátarasy. Tak už jdou tři po mně. Já jsem omylem zabil svýho, chudák. Si nezasloužil. Jak ti mohu vzít nějakou životnost někde? Kde to bylo? A radši nepůjdu tady o toho chumlu. Nebo radši jo. Jak moc to tam houká. Jo, tady je to. Radši trošku dál. Já pomůžu. Pořád tři. Tři poldové je málo. Na svat.
Naplním náboje, tak se bude ještě hodně střílet snad. Tak si to taky musel trefit. Tohle je moje auto, to bych si mohl dát stranou, to by tady ještě mohlo třeba vydržet možná. Tak poldové stichly nějak. Trošku zakřik. Ukradl jsem svaťáky a co mám teď dělat někam? Doufám, že to něco vydrží. Couvej, rychle, rozjeďte všechny. Nezastavuj se, tam se nedá projet. Tak, dobrý. Vypni to. Dobrý. Co je? Já jsem nahoře. Co chtějí po mně? SWAT team a Steel Special Agent Car. Je normální, to jsem ani neviděl, žádný speciální agentový auto. Co mi to dělaj? Pět jich po mně jde už. No, plamenomet, no hezký, no, to by možná na ně platil víc, ale to je jenom na blízko. Speciální auto agentů FBI asi. Jsem neviděl. Neviděl jsem to. A to bude asi ono tohle. Teď jestli tam mám vběhnout a ukrást to. Nebo je nejdřív se pokusit zastřelit. Jau, to bylo lo. Archantéde. Co kdybych tam něco hodil, a to tím si to odprásknu asi. Bych potřeboval úkroky. Zapte je, sakra, za mě. Dobrý. Teď si tohle vemu a zdrhám. Pryč. Complete. Uf, 50 000 jsem dostal. Máš před sebou, vidím, že máš před sebou dobrou budoucnost. Perfektní výkon si podal. 50 litrů. Peklo, tak to jsem nečekal, že dokážu teda ukradnout svaťáka a ještě nějaký speciální agentský auto. Tady to docela šlo, no, u těchhlech. Že by mu nějak pomáhali, to teda ne. Tak, já si to potřebuji uložit teďka, nutně, protože tohle už znova nezopakuju nikdy. Že jedu si to uložit, ať se děje, co se děje. Dejte mi to. Tak. Teď si to uložím a pak si doufám, že tam zůstane ještě to policejní auto, ale i kdyby ne, jako kradnu již tak jiný. Tohle byl maximální výkon. Já jsem úplně zapomněl držet plyn jiným tlačítkem, že mě zase bolí palec. Tak. Kde jsem? Řekněte mi ulici. Guntersville. To už je vidláctví, ne? Nebo nahoru, dolů? Já bych řekl, že dolů. No, to je vidláctví. Třeba dolů. Redemption, takže ještě dolů. Morton, teď bych to mohl zahnout. A jsem doma. Super, už skoro i trefím domů. Uf, tak to mi dalo zabrat teda. Tak a teď se tam vrátím a podívám se, jestli tam zůstalo to policejní auto. Jestli jo, tak si beru druhý žlutý telefon. Jestli ne, tak asi taky.
tam připravený ty vidláky na grilování. Vidíte, že jedu, tudy jezdím často, tudy vůbec nechoďte. Pořád tři telefony. Tři druhy. Tak, kdo si vsadí na to, že tam bude to policejní auto? Je tady. Tak, teďka zvoní už jenom ten vzdálený. Že oni se nikdy... Replay tvaj. Jo, Cold Fusion. Studená fúze generátor. Já jsem furt čet Gold Fusion. To bylo divný, jaká zlatá fúze. Je to studená fúze, no tak to už chápu. Zemeni se přidají. A tak to zase není ono, sakra. Tak to auto stejně ještě nechám. Přístup do vývojářského centra vypadá nemožný, ale našel jsem cestu přes střechu a potom podél zábradlí, jo. A nebo ne, toho vlaku. Tak jdem všichni. Limuzínou to jde. Co tady hukáš, když se tady nic nestalo, jenom jsem někoho zajal. Tomu už nepomůžete. Co mu s ním udělají? Oni ho uživili. Pomřel. Tak tady uživte dalšího. Tak já musím najít cestu přes nějakou střechu. Když tam budou všude nepřátelé, se bude hledat blbě. Já jsem chtěl ještě k těm vidlákům, když jsem s nima zadobře, bych je ugriloval sakra. Mě tady dávají furt jiný úkoly, teď já tady skočím do vody, to tudy nechci. Narvaný auto gangstrama. Musím mezi žluťáky, jestli mě moc nechce. Ještě tam hledat nějakou cestu, kdo vyjde. A zase nedržím plyn tak, jak mám. Tady mám křeče do ruky. A to zkusím vzít radši tudy trošku. Tam už jsem viděl něco žlutýho. Jednoho přejdu a hned Polda se může zbláznit. Ne, to není dobrý. Tady to bych měl dělat, když budu za dobře s těma žlutejma zase. Však tak koukám, asi jen tak nebude. Musel zase vyvraždit vidláky, ale ty potřebuji, až když ugriluju, tak pak. Pokračovat v grilování. Tyjo, tady je jich všude. To je zamořeno. Já se divím, že jsem se ještě nikde nezasek a jedu blbě, ale nemůžu zastavovat. To bylo odvážný. Hoří, dobře, vystupujeme a jdeme pěšo. Tady je to nějaký vylidněný. Když tak mě chraňte. Jo, tady podél trati říkali něco. A musím se dostat na tu střechu. Tohle je divný, to vypadá jako cizí základna, to se mi moc nelíbí tady bejt. Nemusím, doufám, skrz tu jejich základnu. To se mi nezdá. Vývojový centrum, asi budu muset, sakra. Nebo tady, no. Ne, to ne, tady už jsem byl minule, to je jenom takový balkónek. Oni jak udějí nepřítele, tak tam vlítnou. No, už tam letěj, místo aby šli za mnou. U mě se držte. Nechoďte tam, vy blbci. No, už umíráte, vy jste paka.
No, asi jsme měli jít přes tu základnu, tak na to koukám. Jdeme zpátky, já jsem si to domyslel. Uci, jajajajaj. Co vy tady děláte? No, zbyli dva. Tak to není dobrý. Zbyl jeden asi. Kam jdeš, ty idiote? No, dobře. Asi proto mi dali ty lidi, abych prošel tou jejich základnou. To je mnohem jednodušší zřejmě, než tady procházet okolo nějak. Takže tudy. Pojď dolů, ty blbče! No, zapte je, tak. Dobře, no konečně něco děláte. No, dobrý. Pochvala. No, tady nahoru. Hele, asi jsme našli cestu. Dole někdo ještě šel. Asi jsme ji nenašli, sakra. To nikam nevede. Ale skoro. Oni se tady objevili noví. Zapte je. Lomenujeme tu, to ne. Se bojím. Tam budu muset asi běhnout. Musím to pospátku. Ježiši Kriste, to... Já jsem ho tam neviděl. Ten idiot tam stál, pálil to někam do zdi, vůbec nebyl vidět a stál tam jak zařezaný. Já myslím, že je mrtvý, že tam chodí jenom ten jeden. Pane bože. Ale podle mě je to dobrý, protože teďka vím přesně, kam s nima mám jít. Takže vemu celou tu partu a vlítneme tam. Budu dávat bacha na nějaký zaseknutý plamen metčiky. Navíc já mám možná nějaký ty, ne? Molotovy a takové věci, tak bych to mohl na něj hodit ze zhora. Když tak. Tohle to se mi hodí teďka. To se dej. Žlutej telefon, jiný tam není z těch žlutejch už. Takže to nemůžu splíst. Tak dejte to sem. Nastupovat. A jedem. Já zkusím se vrátit, kudy jsem přijel. Když to tady zbytečně neobjížděl 10 kilometrama. To můžu střihnout takhle. Cokr. To byl chmat. Tak, teďka jdu cíleně, přesně vím kam. Když to dokecá, tak tam dávno budu. No, jsem tady. Vystupujem a jdeme do akce. Jděte napřed. Blbci, kam jdete vy idioti? Sem? Dopředu. Nemůžu vás doufám zastřelit. Tak budete něco dělat nebo? Tohle nechtějí zabít vůbec. No konečně. Tak jdu někam dozadu, tam bude nějaký nájezd někde. Nějaký výjezd, tamhle frenzák. Tady. Tohle bude správně. To je dokonce nájezd na auto. By se sem dalo vyjet autem možná. Tohle už bude správná cesta. No
podél trati. Já bych řekl, že doprava, takže se podívám nejdřív doleva. Jo, tohle nikam nevede. Tady je přece to, jak jsem bral to auto na dálkový ovládání zřejmě. Ježišmarja, co to? Život? Hele, krát dva životy. Oho! No to jsem tady našel super bonusy, ale tudy se nemá jít, krucinál. Máme elektriku. Ježíš, chudák. Já nevěděl, že to funguje na ně. Já si to radši nevemu, moc tím neumím zacházet. Tohle je tichá. Tohle si vemu. No jo, takže já zase nevím kudy. Ježíš, já už myslel, že jdu dobře. Takže tady jsou pěkný bonusy a život. Jo. Sakra. No, tak to bohužel není. To je rychlejší, to střílí. To je to rychlejší nabíjení asi. Ale tady jsem šel už minule. Tudy to nikam nevede. Podél tratě říkali. No je po mně zase. Ještě tomu dám jeden pokus. A teď mě teda nic nenapadá už. A hlavně já to dělat nebudu. Já jdu grillovat tamhle ty mamlasy. Pak je ještě zabiju a víc. A pak díky tomu budou na mě hodný tady ty vývojáři. Vědci. Teď radši opravím. Takový hezký lak. Asi obyčejný, ale když je jiný než ten, co mám vždycky, tak je vždycky zajímavý. Tak já si jdu pro zelený. Pro zelený, jo. To je to s tím grillováním, nebyl to ten červený spíš? To bude asi ten červený, ne? S tím grillováním. Když to se mi zase nezná, já nevím. A grillování to je takový... Nevím, zkusím vzít si tohle, uvidíme. Ne, tak tohle je ten. Tohle je ten supermarket. Já je nechci. Víme, jak to s nima dopadá. Sjedu takhle na svým. Takže opravdu je to zelený. To je jako ta specialita s tím plamenometem. Je zelený telefon. Jo. Tohle jsem říkal, že už nechci, tak si to vemu. Ještě to vemu tady tím skákavým výstupem. To je nejlepší nápad, co mě napad. Jsem vystoupil do vody, no. Jsem to pověsil na plot, pak jsem vystoupil do vody. No a teď mi to ještě spadlo. To je proto, že si jdu vzít zelený telefon. A konečně jdu udělat to, co jsem začal někdy před hodinou. Ještě díl. Na čem jsem začal dělat.
Tak a teď zelený telefon konečně. Jsem se k tomu konečně dopracoval. Ten Polda tady zase zkouší. Já jedu tankem, takže osobní tank má smůlu. Jak se to vůbec jmenuje tohle auto? Osobní tank, ale že by to nějak vydrželo, se říct nedá. Přelakuju na stejnou barvu jako minule. Já ani netroubím, to už nemá smysl. Tak a jdu k zelenému. Ne, sem nejdu. A tady jsou zase dva. Vím, že jsem minule vzal nějaký blbej. Já vemu ten horní. Firetruck, hurá. No, takže já potřebuji to policejní auto, že jo. Podívám, jestli mi to opravdu napíše, že chce. No jasně, chce. Takže policejní auto. Počkat. Připravíme si situaci. Snadněji bouchnout, tak. Holdové, čekám. Tady jsem. Byla rychlost. Jak se mi to líbí, když posloucháte na slovo. Tak. Ta plánovaná akce perfektně vyšla. Zablokovat převozníka. Les. Stoj, já jsem Polda. Tak, poslouchej hezky. Teď tě pro jistotu zajedu. Nejdou po mně? Dobře, tak můžu jít já. No, když se naplánuje správně akce, tak to jde, no. Tady je to jde, připravenost, to je všechno. Tak, Ježiši Kriste. Autobus, který tady neexistuje v podstatě. Mě najednou nacpe do cesty. Všichni mi jezděte na tom mým pruhu. Takže tohle to odevzdám. Potom vemu hasičák, odevzdám, neodevzdám vlastně, namontuju plamenomet a půjdu grilovat konečně. Dejte mi něco, co má kula. Služební auto. Ježišmar, jsem to otočil nějak moc. Abych měl skočit tady dolů, protože potřebuju jednu. Úplně doprava, dolů, všechno víme. Vstupuju za jízdy, za letu dokonce. Tak to mám nacvičený. Jdem. To má odpich jako blázen, ale rychlost nula. No. Počkej, abych to neměl úplně ničit. Idioti! Jako v kolem mě 50 aut a ve vedlejším protisměru vůbec nic. Pojedu ve svým pruhu, tady mám klid většinou.
já jsem to měl vzít tam tudy, tam je to kratší, teď to musím se celý objíždět. Ale ne, to se měl ještě změnit. Co to tam leželo za rezavej věc? Tohle mi neopravějí, to mi nepřelakujou. Jsem začal blbě, no. Ale nevadí, on, tohle to by nemělo být nebezpečný, když jsou na mě hodný vidláci a nechají se grilovat. To budu brát jako, jako nehodu, no. Plamenomet. Ještě to neudělal. Zatím je to voda. 30 redneků. No moment, Makejne. Jsi to ještě nepředělal? On to nepředělal? Jo, takhle asi to můžu měnit. Aha. A myslel, že to předělá z vody na, na oheň a už to tak zůstane? Já můžu něco zapálit a zároveň to uhasit. Tak musím opatrně nebourat. To nemůžu vyměnit. Nejspíš ho budu muset ještě vrátit, možná. Haló, jdeme grilovat. Maria, bahně tady jezdí samý auta. Se ale asi naštvalou, protože ugrilovat jich 30, jen tak někdo nepřehlídne. Jsem na to opatrně, no. Jsem citlivě. Kolik ještě? 20, sakra. Tak to mi nevíde. No to je blbý. Sakra, co budu dělat? Mě oddělaj. Neutíkejte, já vás chci jenom upálit. Správný vidlák se nebojí, ne? Co mi chtěl do auta? Zase mi civilistu. No a už jsou na neutrálu. Bych potřeboval teď zase povraždit nějaký ty žluťáky. Si musím odskočit. Musím si odskočit povraždit nějaký žluťáky. Protože oni by se na mě naštvali a odpráskli by mi hasičák. Nepřijedete mě, že ne? Nějaký normální auto mi dejte. Tohle moc normální není, ale když nic jího není, tak beru i limuzíny. Tak kde je ta žluťácká vyvražďovací cesta? Tady ne. Tohle je úplně špatná cesta. Skočím dolů radši, to bude bezpečnější. Tak tohle vypadá líp. Tak bacha na žlutý lidi. Jako jet zrovna s limuzínou, která se blbě otočí do protisměru, to není dobrý. No, přesednout, ale to je lamárna. Je to nějaký vidlácký zase. Levacovský, aha. To už jsem jinde zase ještě. Jsem dolů. Točím. Tady furt nejsou žlutý.
furt nic. Tady, už jsem tady, tady už je moc, moc, moc. Zpátky, zpátky. Ještě. Tady to bude asi už v pohodě, jo, tady už je to v pohodě. Vystupujeme. A policajti, odjeďte. A to tady zase trošku srovnám. Ani nesmím nechat šanci, aby vystřelili vůbec. Jinak mě tady upálej. Dobrý, to by stačilo. Ty blbče! To je kreten, to je takový idiot v růžovém autě. Jak může být někdo tak blbej? Vidí, že jdu, ne? Tak asi brzdím. Panebože, teď jsem to měl všechno připravený, vymyšlený. Všechno mi to zkazil, nějaký idiot v růžovém vozítku. Tak znova. No jinak to udělat nejde, sakra, oni se na mě naštvou. Pak by mě zabili to auto, no. Co s tím mám dělat? Ještě oni by stříleli na dálku, házeli by molotovy. A já než se s tím rozjedu nebo uhnu nebo něco. S normálním autem by to ještě šlo, ale to s tím krámem velký. Že opravdu to musím dělat takhle, podle mě. Sice je to takový divný, moc se mi to nezdá, že by to takhle zamýšleli autoři. Rychle vypadající pomalý auto. Si vemu. To mě nehrozí žádný nebezpečí. Tak musím udělat zase zopakovat můj plán. Tady se připravím. Tak pojďte. Potřebuji nějakou oběť. Tak on nikdo zrovna nejede, tak tahle hra dělá všechno na schvál, je to možný. Vlak. Podzemí. Dobrý, jo. Tak přijdu na křižovatku. No. No toho nechci zrovna tohle naštvat. Jedinej, koho nechci zabít, přijede. Ještě, že nemáš růžový auto, jinak bys viděl. A kde jste, Poldové? Dělejte, já mám na vás celý den. No, to bys mi taky hodilo, počkej. Tak, ještě bych tě mohl zabít, ne, utečeš, tak je to dobrý. Vylezte, potřebuji vaše auto. Tak, já se tady skočím do lakovny jenom. Toho. Tak. Ale, on je tady rovnou. Zastav, přece nebudeš odporovat policii. Tak, nebudeš odporovat nikomu. To jsem, bych ještě jim chtěl zaháknout ty hasiče a měl bych to všechno při jednom. Proti směru radši pojedu po svým pruhu. On je to v podstatě jednoduchý. Vždycky se tam namane nějaký blb, který mi to zkazí. Hey,
pohodička. Jo, teďka bych si klidně tady vzal. Vrátil bych se tam, vzal bych si ten trak. Jestli tam ještě je, což tam asi teda nebude, ale kdo ví, ale já jsem mohl skočit rovně. Tudy to nebude. Bude, ono to jde zpátky. Aha, já jsem myslel, že tam se skok jako dolů. No, policajti tady zůstali, ale aby tady zůstalo hlásící auto, to ne. Ale počkej, co kdybych něco zapálil, abych nemusel jezdit tam. Ale to bych mohl zkusit. No co, já tady jezdím přes celé město. Prostě dojedu si domů, tam něco zapálím a oni přijedou sami a je to. Že tam není zase obarvovárna, sakra. Tady když něco zapálím, tak po mně půjdu poldové. Já to tady neobarvím, ale, nebo obarvím, ale nevím kde. Já si to tady musím prohlídnout vůbec, jak to tady vypadá. Nikdy nebyl tady na tom konci, takže tady nic moc není. Mohl by maximálně ta GTA, no samozřejmě. No, tady už jsem jednou byl vlastně, když jsem tady zdrhal před svaťákama. Takže tady opravdu asi nemají lakovnu, co to je za gang, sakra. No tak opravdu ten trak musím sehnat jinde, no. Ale zkusím to ještě úplně jinde, já nechce sem jezdit pro tamten. To by bylo moc jednoduchý. Já chci, aby přijel von. Tohle tady uklidím, dělá to tady bordel v prostředku. Nepřijede to takhle, že to hoří, to asi ne. By mohli přijet. No, super. Kam jedete, vy blbci? Zastavte. Proč jedete za mnou, vy idioti? Tam máte... No, jsem vás musel zabít, aniž bych chtěl. Nesebrali mi auto náhodou, nevím. Oni ho odsunuli, tak si ho jiný. No, je to vyřešený, jo. Tak jsou tady dokonce i sanitky a všechno. Můžu si vybrat. Sice časově je to asi na stejno, možná ještě delší, jo. Nemám to zase tak rozmlácený díky tomu. Teďka bude grilovačka, ale na dvakrát. Dobře. Tak, zagrilujeme si. Potom si odskočím. A dogriluju to až potom. Barbecue. 30 vidláků. To jsou nároky docela vysoký. To vemu tudy. Když se tam taky někam dostanu. Lidi, začněte se rodit. Tady nikdo není. Kam jsem to dojel? Nějaká zbraň, ale to nechci. Tady budu. Ježiš, já jsem ho přejel, promiň, to jsem nechtěl, já jsem tě chtěl upálit.
jsem nenápadně, aby jim to nepřišlo. Jakože se tady na ně něco chystá. Ale nejdou po mně poldové, což je zajímavý. Já tady upaluju. Raz, dva. A poldy to nezajímá. Jenže to zajímá jejich reputaci, no, to je blbější. Ještě nemůžu zatáčet tím dělem, to je škoda. Jsem se otočil na místě. No a už musím přestat, sakra. Co když to nevypnu? Třeba oni nezmění názor, třeba, když to budu mít furt zaplý. Ještě 12. Minulý bych mi chybělo 18. Musím to vypnout. Policajti už se do toho montujou. To blbnete? Tak to musím pryč. Ono mi to chytlo z ničeho nic. Mně zase přejede nějaký růžový idiot. Pomoc? Policajti, já je vidím. Se potřebuji přebarvit. Jeď hezky za mnou, já si tě ukradnu za chvíli. Tak. Čekat, najedu blbě. Najedu asi blbě, že jo? Jsem moc daleko, jasně. Když jde po mně jeden, já se tady bojím. Takže teďka musím na ty žluťáky, kruciál. No, možná kdybych to udělal tak, jak mě napadlo, že bych držel furt ten plamenomet, tak by to tolik jim neklesala ta reputace, nebo mě teda, respekt. A to je jenom takový odhad. A domněnka založená na pocitu. A jsem tady, jak to vypadá tady nalevo, blbě. A tady zatím to bude už v pohodě. Sakra, jsem nějak moc daleko. To není nepřítel. Poldové, co se sem motáte, já tady připravuju akci. Jeďte, věci vás. Nemůžu se nechat rušit. No, tamhle už je gangster. To udělám radši na jistotu. Moc jsem jim nezvedl tu reputaci teda. Jako jde to nahoru, ale pomalu. Nechci chodit úplně do jejich teritoria dovnitř, nebo víme jak to dopadne. Teď už je to dobrý. Tak už jsou zase naplno rádi. Teď si jenom vemu nějaký auto. Teď se asi něco stane. Já už ani nechci tračit na ulici. Ale zloděj. Nemůžete jezdit něco normálního, než tady ty nákladňáky samý. Jsem se odvážil na ulici. A dojdu až ke svýmu autu, to jsem teda nečekal, že se stane. No a můžu to konečně dokončit snad. I když ono mi to hoří, jo. Nebo jaký problém. Žiž, idiot.
No tak se ještě opravím, no. Myslím tě, vylezte si, zacvičte si, tak. Já si tam teda radši skáknu. Ještě furt někdo otravuje. Toho. Tak a teď konečně můžu dodělat tu misi. Doufám. Asi mi to nebouchne. Asi bouchne. Jak mi to cvaká. Ještě sedu. Jeden. A je to. Rychle pryč z toho. Ježiš, on ještě zajede tady ten rychlostí nula. Tak, co je? Nikdo po mně nejde, ne? To jsou záchranáři asi. Dobře. Takže tohle bychom měli. Jedu si to uložit. Guntersville. Že musím trošku dolů. Redemption, jasně, takže dolů. Pak doprava. Morton, to jsem možná zatočil moc brzo. Takže ještě o ulici níž. Kdyby tam ty policajti nepřekáželi, jak jsem je nemusel objíždět a nic by se nestalo. Prosím vás, zacvičte si. Idioti, blbí, takhle nemáte cvičit. My je všechno zebrali, no, teďka. Já si to nemůžu loadnout, protože jsem si to ještě neuložil. Vlastně, všechno je to ještě povradit. Oni mě vysadí na území gengu, jsou normální. Wormly. Asi to bude. Ne, to nebude dolů, bude nahoru. Jsou tady žluťáci, Wormly. Sem, tak bych zahnul sem. Tady je tohleto X. Já prostě netrefím domů tady nikde. Tady je všude Wormly. Všude samej blbej polda. Tady otravuje, způsobí mi smrti a všechno. Jsem v Arbo zase nějaký. Arbo. Nechci být v Arbo, chci být ve Wormly. Já nemám ani zbraň? Teď mi všechno sebrali. Potřeboval doběhnout aspoň pěšky domů. Co tady zaseknu o jediný auto, který tady zabírá všechno, celou silnici. Musím na něčeho naskočit, nebo přijde naproti nějaký polda a bude to blbý. Tak pojedu ještě naproti, no. Je to bezpečnější, než se otáčet. Tak kde jsem, proboha? Kde je domov? Kde je domov můj? Morton. Domov. Jsem doma. Uložitý s tím poldou. Haleluja, opravdu. Pistol, jsem vděčný i za pistol. Tak. Teďka bych měl... Asi poslední misi od Zaimatsu, ne? Nebo jsou tam ještě dvě. Jenže tu druhou nedám, jo.
která byla ta s tím vývojovým centrem, to byla červená, tam nevím cestu. Tady je lakovna. Lakovna je tady na rohu, kudy se jede do Zajbacu. Tam je i zelený zase, tak já si vemu ještě zelený. Je nekonečno všech telefonů. Tak. Science fiction. Klonovací centrum potřebuji odpálit. Potřebuji ukrást ten pick-up, který je naložený výbušninama. To je u těch redneků. A oni mě tam zabili těma molotovama. Ale to nebyli oni, to byli nějaký cizáci u vidláku. Co jsem tam měl zatočit? Asi bych neměl nějak, no pistolkou já si neoddělám. No to vám nevadí, že vám tady šéfují nějaký molotováci. Tam jdu pěšo radši. Bude mnohem víc nebezpečný. Aj. Kam to dohodíte? Se to tady budeš házet a já s tím nic neudělám. No, to je jasný, hleda, že bych tam vylez. Jak jsem to minule udělal, pro boha? Jsem musel zajet asi autem nebo co? Hele, tamhle se někdo roztahuje, zapte je. No dejte mi aspoň auto nebo něco. Pistolka. Jako ona doletí daleko, ale tam je frenzák. No daleko jo, ale úplně nakonec taky ne. A tímhle tím tam nemám jezdit, tím se tam zaseknu. Vůbec netrefím. Ježiši, pryč. Se tam hází na hlavu, jemu to nevadí. Když bych tam naskočil a rychle odjel, tak by to asi šlo. Neměl bych ale spíš oddělat. Si spletu ovládání, si chci jít dopředu, dozadu, doleva, doprava, nebo kam. Pak člověk už ani neví, jako, když tímhletím chodím dopředu, tak pak už ani nevím, co mám udělat, abych zatočil. Bych chtěl zkusit i tu červenou, no ale tak jako, když tam nemůžu najít cestu, tak co mám dělat? Teda opravdu, já vím, co mám dělat. Vlastně já musím být kamarád, no jasně. To znamená, že teď musím dělat tuhle tu misi. Dobré, v pohodě. Stačí se nebát, to nestačí, no. Musím mít nějaký normální auto, tím je tam přejedu. Nebo raketomet bych potřeboval. Raketomet měli, to měli tady tyhle blbý. Si tam nemůžu jít vyzvednout raketomet. To mě stálo život. A tak to tam bych to pořešil, no, jednoduše. Machine gun.
Takže buď jsou tři možnosti. Buď tam vlítnu a vystřílím to. Nebo tam vjedu, přejedu je. A pak nevím. A nebo tam vběhnu, nasednu do toho a ukradnu to. To bude asi nejlepší. Než tady nějaký složitý věci vymýšlet. Tak tam prostě vběhnu, vemu si to a hotové. Žádný caviky. Jsem ani minule nedělal žádný caviky a šlo to v pohodě. Ale když mám nový auto, tak to zkusím na to projet. Tak. To by bylo. To je jedna věc. Takhle zkusím teda proběhnout. A rovnou odjedu. On mi to na hlavu nemůže hodit. Doufám, tady krsty díry. No, tak já nevím, co tady řeším, je to úplně snadný. Není tohleto raketomet náhodou? To nevypadá. A brokovnice. Tak do klonovacího centra. Klonovací centrum, ale to je to vědecký, ne? Ne, vědecký je vývojový, ale tohle bude taky. To dělají vědci, přece nějaký klony. To mě nemají rádi. Mě oddělají, jako mě oddělali poprvé. Už nevím, kde ani a jak. Sakra, tady je převidlákováno. Musím dávat bacha. Klonovací centrum. Hele, domov, no. Teďka ho najdu, ať si to nemůžu uložit. Zase tahle slepá ulice. Od domova dolů ne. Zase budou pronásledovat polové. Jestli mě přejede vlak. Mě ještě nepřejel, takže se to někdy musí stát. Tak, vezu výbušniny. Musím to dát těm, kteří mě tady budou vraždit. No, to se nedá. Ale já nemůžu být za dobře se všema úplně. Počkat, tady bych se mohl ještě přelakovat. Nemohl, když je to tohleto blbý auto. Tak já jsem se tady nechal dobrovolně zničit. Tak když už mě nezabije nikdo, tak se zabiju sám dobrovolně. Potřebuji někam nahoru, zase jedu někam úplně jinam. Ale tam ještě cíl, tam už je cíl. Ten mě pro boha tam dojet. Jo, je to zavřený do prčic. Tady je plot. Tam jsou nepřátelé. Musím podívat tady z té strany, jestli náhodou to nepůjde. No, nepůjde. Tak to se váhy. Tohle neopravím. A já se tam nedostanu, protože mě tady odprásknou. Mi to bouchne. Samo. Když mě trefí. To jedu, kudy to jedu. Dojel jsem daleko, ale blbě. Úplně blbě. A ty, jak můžu udělat vždycky jako úplně největší kraviny, co jdou? Klonovací centrum. Já musím být za dobře se zajbacu, abych mohl vzít kšef. Musím být za dobře se vidlákama, abych to jim mohl ukrást tady to pod nohama. A musím být za dobře ještě s těmahle třetíma, kterým to tam chci dovíst. Teď to nejde.
nejlepší? No nevím, s kým by bylo nejlepší být za dobře asi. Možná nakonec s těma žlutejma, no. Protože tam musím hledat ten cíl. Těm vidlákům bych nějak doběh. Snad. Já mám si radši nový auto. Co je? Já jsem si to nevzal. Jsem si nevzal kšeft? Tak to už jde se mnou opravdu z kopce. Ale jeďte, sakra. No. Tak tohle už mám nacvičený, horší je najít tu cestu. Zase, kdybych znal přesně cestu, kam mám zajet, kudy. Tam zajedu, i když do mě budou střílet a hotovo. Jenže já tam bloudím jak pako. Prásknou, kde jsem poškozený, že jo? Já bych vám tady dělal pořádek. Tak, já to oběhnu. Zadem asi, nevím, jestli byl nejlepší nápad. A možná je to jedno. A tohle je pohodička. Teďka to začne být problém. No, takže já jsem tam dojel. Viděl jsem přesně to místo, kam mám jít, ale nedokázal jsem se tam dostat. Nemůžu tady takhle trapně úplně blbě v protisměru bourat. Musím je opatrně aspoň. Aspoň teď, když to ještě jde, když tady nejsou gangstři proti mně. To mu takhle úplně jak ze strany. Co ty poludové tady dělají takhle blbě? Ať si dají sami pokutu. Wormly, no. Jsem sice doma, ale už jsem dlouho neviděl zmrzlináře. To vemu dolů, tady už je to nepřátelský. Už nesmím zastavovat. Někteří utíkají, to je dobře, to utíkejte. Hlavně nestřílejte. Tak tady to je, tady v tom oploceným. Tamhle to vidím, tam mám zastavit. Jak se tam dostat? Tudy? Tam je to nějaký zaminovaný do prčic. Takže já se tam ani opravdu nedostanu tudy. Nikudy. No tak to je dobrý teda. Já se tam nedostanu. Já to musím odminovat. Takže já zastavím tady někde v bezpečí. Ale GTAčko. No ale tam mezi nima to v životě neodminuju. Potřebuji nějaký auto tam přistavit a odprásknout ho. Abych tam mohl dát zaminovaný auto. A není to jedno. Jako je to jednodušší. To zkusím teda. Si to tady zaminuju. Já jsem to neaktivoval. Já nemám zbraně nebo co?
Já nemám vestu. Jak to, že nemám vestu? To mi sejmuli, jo. Jo. Uf. Chanti. Já myslel, že to má zadek jinde, než to má. Jak se u takovýhle hry dá takhle podělat dost věc? Kde byl teďka problém? Vlezu do auta, který má úplně stejný předek a zadek. A myslím si, že to má předek na druhé straně a chci zacouvat. A ono to jede dopředu. Pane bože. Jinak by to i snad možná vyšlo. Já nevím, jak se tady můžou dít furt nějaký nový věci. Nový věci, jak to kazit. To snad ani nejde už. Už nejde vymyslet, jak to jinak zkazit přece. Není možný. Může mít milion možností. Navíc, kdybych stihnul aktivovat tu bombu, tak bych to možná bouchl. Co kdybych se vykašlal na ty vidláky, pořádně je pozajížděl, že bych s nima byl za dobře a pak by to bylo v klidu zase. Ještě jednou to zkusím takhle na zlo. Jestli to zase nevíde. No teďka mi to asi vyšlo úplně extrémně, protože jako, když tam to nemá smysl. Já jdu zajet. Jdu je povraždit. Jenže zase to vlastně tam budou vraždit. Je lepší, když mě budou vraždit tam, než když mě budou vraždit ty žluťáci potom. Zajbacu zabíjet nemůžu, takže musím zabít vidláky. Ježiš, já mám málo nábojů, ale... No, oni mi dají nový. Tak jdu na ně. Šílený auto tohleto. Proč utíkáte, sakra? Máte se bránit. Došly náboje. Pistolkou je tady budu zabíjet, ne? Ježiši Kriste. Tak zase teďka to podojím tím způsobem, že mi prostě dojdou náboje. A jim to vůbec je úplně jedno těm vědcům. Jim to nevadí, že jsem naštval vidláky. Tak o to je to horší, protože já teďka nemůžu ale tohle se s nima udobřit, že jo? Já tam musím jít přes to. Oni nemají rádi jenom zajbacu. Tak to je blbý. Jo, takže to se má dělat ještě jinak. To se má dělat, to je totiž zelený telefon a ten můžu dělat, když jsem neutrální se zajbacu. No, takže já musím dělat jiný kšeft teďka. Já udělám nějaký těžší, ten bude lehčí. Protože takovýhle šaškování tam, stražit tam nějaký bomby, když oni se tam ochomej tady všude okolo, to teda ne. A jdu radši dělat tu misi, kterou nevím, jak mám udělat. Ale on je tam ještě žlutý telefon vlastně. Tak jdu na žlutý.
Tady jsem vyléčený. Žlutý telefon vypadá jak. Jenom tenhle poslední. Tak. Já bych potřeboval tu limuzínu, ale ono je to tam něco. Ne, to je služební. Limuzína. Tak. No a tady jsem na tom úplně stejně blbě, akorát, že mám na pomoc tady ty mase. Musím aspoň trošku zbraní. Podél starého podél starých kolejí. Staré koleje jsou někde úplně vpravo, přerušení. To jsou nový koleje, které fungují. Protože je doprava úplně. Měte, tady jedou gangstři. My řešíme věci, ježišmarja, vy si jenom dopravujete parky a lidi. No takhle, tohle, tady je starý. Starý... Hele, moment. Tady nějaký nájezd. Starý vedení. Podél starýho, no já jsem myslel, že to bude dole. Asi bude. Tam se nedá jít. Ne, tohle je jenom nástupiště. Ale tohle je to starý, ty starý koleje. Takže podél něj, ale nevím, jestli dolů nebo nahoru. Asi dolů, ne? Tady již tady nejsou. Takže dolů. Ale já musím nejdřív vylíst někam nahoru, abych pochyl dolů. Tady se na to nedá. Tudy. Dá? Hele, že by tudy. No, už jsou tady nepřátelé. Tohle bude určitě ono, už to cítím v kostech. Sakra, díra. Co ty se tady motáš, sakra, ne, znervozňuj mě. Přeskočím? Asi jsem nemusel, dobře, to byla jenom jako díra. Někdo se někde ugriloval, co to? Jo, to je na návěsu zase auto, já myslel, že to je nějaký ufonský vozidlo. Oni mě nevidějí, jo. A neprůhledný koleje. Tohle je ale už opravdová díra. Zkusím skočit sem. No dobrý, a co oni? Jako, to asi nebude správná cesta, když oni nemůžou se mnou. Kam jsem se to dostal, proboha? To nikam nevede. Tamhle můžu skočit dolů možná. Tamhle můžu skočit. Na střechu. Ale ta nikam nevede. Nebo tady můžu přeskočit ještě možná. Mám přeskočit tam, nebo i dolů? Tady nemám bejt vůbec asi. Já zkusím i dolů teda. Tohle by možná někam mohlo vést. Aha. Fuj, jsem se lek. Vývojový centrum, no, jenže tady to nikam nevede. No a já musím spadnout dolů. Sakra. Hele, tady to je. Aha, takže aspoň vím, kde to je. Už mi moc nepomohlo teda. A kdybych tady po tom stropě šel, musím spadnout. Žiju. Kdybych šel tudy, po té zdi nahoře, to je blbost, tam se nedostanu. Šmaria, musí mě to lekat. Já jenom procházím, proba, tak se nezblázněte hned. Tak vám za trest ukradnu auto. Ale to znamená, že tudy ze zhora se tam nedostanu. No, dobře, takže tudy se tam nedostanu. To je taky dobrý vědět.
rychlá zpátečka. Ten raketomet. Takže to jsem zase tady. Utíkám pryč. Policajti nic, samozřejmě. Tady je ta vyhlídka, jsem byl tisíckrát. Dobře. Už po mně nejdou. A je dovnitř, nemá cenu chodit. Ještě to tady musím prozkoumat, ještě jednou. Když se tam dostat nedá. Tady je voda. Jediný, kudy se tam můžu dostat. Tady někde... Ale dovnitř jsem šel, tam to nešlo. Když půjdu tady okolo. Tak tady tak... Taky nikde není. Já nevím, kudy. Tady jsou nějaký ty. Ale počkat, to možná vede dovnitř. No vede to dovnitř, ale já tam nevlezu. To bych musel po kolejích, jako vnitřkem. To snad ani nejde, ne? Tady nahoru nemůžu. Ale že by to byly starý koleje. Možná. To je asi jediná cesta, kudy se tam můžu dostat. Takže tudy. Kam to vede? Largo? Uvněte, sleduju tady koleje. Důležitá mise. Jo, tady musím na barák. A tady. Tudy. To bude ono. Doprčit saky ne. Tak to byla poslední šance, co mě napadlo teda. Tady můžu maximálně někam skočit, když se tady rozjedu. Dejte mi něco rychlejšího, já se tam pojedu podívat. Tohle vypadá, že by mohlo jet. Ale to asi nikam neskočím. Ty idioté! Odpal! Další tam jede. To by bylo k ničemu, kdybych tam doskočil. No tady jsou prostě koleje. Podél nich můžu jít, jenže já mám jít horem nějak. Po střeše. Počká, tam byly nějaký... To se nedá, tohleto. No, tam jezdí vlák ještě ke všemu, tak to nejsou žádný starý koleje. Nechápu. No tak... Nastoupím. Se divím, že ještě furt žiju teda. Co zase tohleto? Tady jsem něco viděl. To je jenom GTAčko. Tak já nevím. Opravdu netuším. Tímhle kolem, aby se tam mělo dát dostat. To je honičké. Životy tady mám vybraný, nebo ne? Či
Počkat, tam jsou taky nějaký nájezd. Tamhle nájezd, tady na tu zeď bych se dostal. Musím to nějak občíhnout ještě, tady odsaď třeba uvidím dál. Jak to, že jsou tady lidi, tady nikdo nebyl minule. Musím mě povraždit, nebo povraždějí oni mě. A hele, tady chybí zábradlí. Tady mám skočit dolů. Ne, sakra. A myslím, že tudy projdu. Ale proč? Proč tady chybí zábradlí? Tak dojdu někam určitě. Mám nějaké táčka, to už jsem sebral jednou, ale pak jsem si to loadnul. A jdu pryč. Jsem byl rád, že jsem něco našel. Ono to bude asi na nic. To jsem teda zvědavý, kam dojdu. Jestli dojdu někam do zdi a tohle... To ne, to někam musí vyjíst, přece by tam nechybělo to zábradlí jen tak. To bych mohl přeskočit. Tam jsem se měl dostat autem, jo. Takže tady bych skočil. Skočil bych tamhle doleva. Tady ten vysoký barák. Tady bych sebral GTA 2. Tady raketomet, flašky. To by bylo jo, tady bych ještě mohl skočit jednou. No to už bych jenom skočil, to už by byl jenom bonus za skok. Přece nemůže být tak složitý, pro boha. Tak tady z té strany to podle mě nepůjde, musí to jít nějak... Ale tam jsem to právě viděl ještě. Tak jsem se tam nestihl porozhlídnout, tak jsem tam skočil. Uf. Cože? Když jsem normálně jel, jako normální člověk. To je zašílený auto tohleto. Už tady mám druhý auto. Jako mohl bych tam skočit, jen tak pro srandu. Ale ještě se chci porozlínout teda tady na tu druhou stranu. Tady byly jenom ty bonusy, jo, takže tohle nikam nepovede, to je jasný. No, jsou jenom bonusy, o co se nedá dostat. Ale tamhle přesně tam potřebuju. Že já tam vůbec nevidím. Tady jsou koleje starý. Tohle jsou ty, o kterých mluvili. Jsou nějaký i rezaví zřejmě asi. Sice to tam někoho teďka ugrilovalo a něco potom jezdí, ale vypadá to rezavě. No, to je asi úplně normální, no. No, ale tam se potřebuje dostat. Že jak? Jak? Kudy? Tady je ta testovací dráha dole, ta mě nezajímá a dostat se tam stejně nedá. Tady jsem mohl seskočit, ale jenom doleva, doprava to nejde. Takže to mě taky nezajímá. No jinak se tady nic vymyslet nedá. Já musím jít zpátky. Zkusit to někudy jinudy. Nedá někdo. Ani přes ty koleje. Taky nic.
Já se tady třeba tím prostředkem, to je blbost, to by byl úplně normální vchod. Tady těma kolejema se tam dostat. To je jediná možnost, kudy se tam dá dostat. Takže vnitřkem. Já nemůžu nikudy jinudy. Ne, nechte mě, neviděli jste mě vůbec, ne, nic. Dejte mi nějaký auto, je to jedno, jaký třeba tohle, dobře. Tohle, jak tam mohlo něco jezdit, když jsem rozbitý? S tou blázen prostě. A ještě mrtvej blázen. No tak tam se prostě nedostanu ani, kdybych se zbláznil. Zkoušel jsem všechno možný, ještě jako podkopat jsem se akorát neskoušel. Tak teďka si jdu pro červený telefon. To je jediný, co zvládnu. A jinak se na zajbaců můžu vykašlát. Můžu začít pracovat pro vědce. Dokud jsem to vlastně pracoval úplně na začátku. Pro vidláky, myslím, ne? Už ani nevím, to je tak dávno. Tak jdu na červený. Machine gun armor. Počkat, jsem nějaký přizabitej. Když začnu odvírat dveře, ale přesto ještě než tam vlezu, tak začnu někam jít, tak on se to rozmyslí a radši jde pryč, než aby vlez dovnitř. Tak. Poslední pokus se zajbacu a pak na ně kašlu. Asi nepomůžou, jako ještě nikdy mi pomohli, no občas trošku pomůžou, ale lepší je zajet rovnou a hotovo. Tak, ukažte ten supermarket, nebo co to bylo, ježiši Maria, oni mě chtějí tady rozlisovat rovnou. Zhebnu. Neumí ani nastoupit do auta a chce se mnou dělat nějaký akce. Prčíc. Ale tady nějaká cesta nahoru, tam bych se mohl podívat. No, bych mohl přeskočit. Ne, tam nechci dolů. Tady takhle přeskočit na druhou střechu. Hele, věcičky. Cože, život? A klíč? No super. No počkat. A pak skočím dolů a zabiju se, no to nechci. Já chci skočit radši rovnou s autem. Počkat, tady ten život by byl důležitější. Opatrně, musím takhle šíko. Ale ta elektrická zbraň bude asi... asi hodně dobrá, když je tady vždycky, vždycky nahoře. No. No tak aspoň život. No. Mám život. Ale jsem jel za šipkou. Asi zácpa. Zase tady všechno vede do těch žluťáků. Vy tomu pomůžete, opravdu.
Bych měl si vystoupit, aby oni si to šli s těma vyřídit. Policajti, no dobrý. Tak třeba mi pomůžou to tady rozjet. 100 jich mám zabít, jo. Jste normální, když používají plamenomety. Bych tady mohl jezdit třeba dokola. No, to možná půjde. To je hrozný vysavač, to auto. Já už jsem na pokraji smrti, protože to začne hořet brzo. A to cítím. No, když tady bude zacházet s plamenometem někdo. A tady je hodně aut, to bych mohl přesednout. Prčic, to asi nestihnu. Jdu ve špatném směru. Tam nějaká ta neviditelnost nebo něco, asi to vemu. A zapte je zatím. Asi tohle vemu. No, nesmrtelnost. A vy jako nebudete střílet nebo co? Asi ne. Další jo. Neviditelnost dokonce. Málo nábojů, se nemůžu moc dovolovat. Ještě 92 jich mám zabít, jo. To je dobrý. Jsem čekal, že jsem jich zabil víc teda. Já jsem, asi se nepočítali ty zajetý. Kde já vemu náboje, ale... On si tady. Pistol, to nechci úplně. Tady budou ty plamenomety, to nechci už vůbec. To se tady moc nepředvedu teda. Oni nemají zbraně nebo co? Že... Tohle bylo něco zeleného, já to chci. Lepka. No, už to začíná. Plamenomety. Rakovnice. Já umím taky. No, on taky, bohužel. A on to přežil. Jsou šílený mise tohleto. Ale tohle by šlo, kdyby se to udělal pomalu. Já to už hraju dost dlouho, takže já to asi nechám na příště. Tuhle misi teda asi bych dal tady tu červenou, no, protože tam mi přijde nejjednodušší. Ale musím si nazbírat pořádnou zásobu zbraní. Nejhorší jsou ty plamenomety, on jak na mě s tím šáhne, tak prostě konec. To je jeden zásah a konečná. Se s tím nedá nic dělat. No trošku to stěžklo teda. Takže příště půjdu na červenou misi k Zajbacu. Tu udělám, ale kdyby to náhodou nešlo, tak budu muset potom jít zabíjet asi ty vědce a dělat mise pro ně. No. Mě možná pak pustili nějak dovnitř a zjistil bych, jak se tam k ním dá dostat. Třeba. A koukám, že Zajbacu už se na mě vyprdli s tou červenou misí. No. A když si to nahraju, tak můžu pokračovat. Tak příště zase.